Dneska vás vítám u svého nového unboxingu tohohle krásného nového počítače. Je to stolní počítač, stál 12,500. No, trošku starší typ, ale pro ten základ to stačí, takže jdeme na to, lidi. Jdeme na to. Krásná krabice, mám tu svýho asistenta, výborně, záruční list, výborně, mám dva roky. Mám fakturu. To je taky dej stranou. No, je to prostě herní počítač. Máme skládací počítač. To jde klávesnice. A výborně. Takhle vypadá ze předu. Koukněte ze zadu. Kabeláž teda, lidi, znova, abyste to viděli. Tady máme podložku. Jo. Ukaž na kameru. Podložka. Podložka pod myš. Tak to dej tam. A výborně. Herní grafika. Tejčka. Co to máme dál? Kare práčky. Jupiter. Tak je dej na stranu. Repráčky Jupiter. Vem to takhle za spodek. Opatrně. HP obrazovka. Takže tohle je ten monitor. Tak ten dej třeba tam. Kámo, tak. A to je bedna. Tady máme meninku. Kolo. Na vod stranou. Já
to je prostorní. Ale tady je sklo, vole. Ty králo! To se ti tam vejde. Ty vole. Kamaráde. Takže lidi, tady máme bednu značky Krux. Je tam základová deska, hlavní napájení. Je tam i grafika. Je tam i grafika, GeForce GTX. Já to koukám, je to na asi... No, mohlo by to být teda eventuálně na dvě až tři grafiky asi. Nebo na dvě grafiky. Harddisky to má. Harddisky to má. Tady to asi. A dva harddisky to asi bude mít. Hovno, ten je tady připojený. Takže harddisk to má taky. To kouká. A tam i NVIDIA. Jo. GeForce. Jo. Fajn, tak to jdeme zapojit. Pokud se vám video ze setupu líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček, pokud je tu někdo novej, případně nějaký ten komentář. A u dalších videí čau.